Co krásnějšího je tu, co platnějšího světu, než hebká náruč matky, v ní dítě, poklad sladký. To nade všechny skvosty a nejsmělejší mosty. Co krásnějšího je tu, než poupě vedle květu. A chceš-li najít pravou křišťálovou krásu, nehledej nikde jinde na světě. Stačí zadívat se při slunečním jasu v modročtitné oči svého dítěte. Čteš v nich jak v knize, co máš nejraději. V těch studánkách čistých, bez rctí, bez skal. Budoucnost v nich vidíš šťastnou, prosluněnou, jako ty dětské oči z křišťálu. Drazí rodiče, milí hosté, milé děti. Vítám vás jménem obecního zastupitelstva v Březůvkách v naší obřadní síni. Přistupujeme opět k vítání malých občánků do jejich života. Veliká láska je přivedla mezi nás a my je s láskou přijímáme. Nad vašimi příštími dny bude zářit nové světlo. Váš život získal nový, krásný a ušlechtilý smysl. Dosáhli jste naplnění lidského štěstí. Pane starosto, dovolte mi, abych vám představila přítomné rodiče a jejich děti, kteří se dostavili k slavnostnímu obřadu vítání novorozeného občánka do života, přijetí do svazku obce a jejich zapsání do pamětní knihy naší obce. Jsou to rodiče Juračkovi, syn Šimon, rodiče Pojtíkovi, dcera Laura, Přikrylovi, dcera Daniela, Kráci, dcera Helena, Černochovi, syn Jan, rodiče Anny Štěpaníkové, rodiče Záboníkovi, syn Tomáš, Divinovi, dcera Veronika, dětkovi, syn Martin, Urbánkovi, dcera Aneta, Palisovi, syn František. Nyní žádám děti z naší školky, aby předvedli své kulturní vystoupení. Cibulenka, makulenka, když jsem byla malička, chovala mě matička. A teď, když jsem veliká, musím chovat Peplíka. Vítáme tě mezi sebe, neseme ti pozdravení, každý jak to svede. Děťátko spí, zavři očka svý a ty kluku pozor dej, na bubíny nepřijdi, ty kočičko ticho buď, naší malou neprobuď. Těšíme se, až nám stáhne svoje malé ručičky, pak tě vezmeme mezi sebe, zatancujem dokola, zaspíváme, zajásáme, krásný život začíná. Toto matičko kolénáte, v kočárku máte, jakou Bentley vyhráte, modrou Bentley, abychom to nepopletli.
vážení rodiče, milí hosté. S dítětem v náručí přicházíte nám říci, že naše vlast je bohatší o nový lidský květ. Náš stát rozmnožil své řady o vaše děti a já je s radostí vítám mezi naše spoluobčany. Narozením dítěte byl obohacen také váš společenský život. Na vašich rukou spočívá dítě, bezbraná bytost dychtivá života, nejdražší lidský klenot. Od svého narození je svěřeno rodičovské lásce a péči a jeho další růst bude záviset především na vás. Vychovávat nového člověka je nesmírně těžký a zodpovědný úkol a je zapotřebí důslednosti a vytrvalosti. Nezapomeňte, že vaše dítě bude potřebovat vždy a ve všem vaši lásku, ochranu, trpělivost a péči. Vy oba budete svému dítěti vždycky vzorem, protože bude opakovat vaše slova a napodobovat vaše činy. Bude se vyvíjet pod vlivem vaší výchovy v řeivém prostředí domova. Snažte se proto na své dítě působit tak, aby všechny dobré vlastnosti vás obou se uplatnily i v jeho povaze. V dětech je budoucnost národa. Podporujte ve svém dítěti lásku k vlasti a ke všemu živému na zemi. Učte je pravdě a smyslu pro spravedlnost, ale i tvrdost, s níž je třeba pravdu a spravedlnost hájit a za ní bojovat. Učte je lásce k práci, úctě ke stáří a soucitu s trpícími. Vychovávejte své dítě tak, aby bylo prospěšné celé lidské společnosti. Vychovávejte je přímého, čestného, lidu a vlasti oddaného občana, hrdého na svoji příslušnost k rodině, obci a republice. Tomu vám přeji, vážení rodiče, hodně životních sil, trpělivosti a radosti. Při jeho výchově vám bude pomáhat i náš stát, který dětem naději a budoucnosti národa věnuje pozornost. Ať se vám vaše přání splní, ať vám dítě roste do krásy a síly, ať je radostí nejen vám rodičům, ale také našemu lidu, který v dětech vidí svoji světlou budoucnost. Všichni vám přejeme tu nejhezčí odměnu za ušlechtilé rodičovské úsilí, lásku vašeho dítěte, jeho úctu a vděčnost. Ty jak zlaté klín, ty jasné hvězdy jsou, a snad tobě má drahá dojednou. Z oblaku až k tobě doletí, podle ní budeš vidět vždy. Ty budou krásné tak, jako jsi ty. Dobrou noc, mám drahá, tak už spí. Sedíš očem tak asi, vědil mou a tornutou hlavou. Půjde tam, kde pampelišky zlaté jsou. Život je velký dar. Den každý vezmi vděčně, který ti život dá. Na světě nejsi věčně. Život je velký dar. Vždycky je pro co žít, i když si mnoho ztratil. Vždy se má člověk za co být, co druhý štěstí vrátí.
kéž tebe tento život těší, jasný, jak nyní oči tvé, kéž osud ze všech nejkrásnější ti tato země poskytne. Vážení rodiče, žádám vás, abyste při této slavnostní příležitosti slíbili a svými podpisy potvrdili, že budete své děti vychovávat tak, aby z nich vyrostli pracovití, čestní občané naší obce a vlasti. Přednesu text slibu. Slavnostně a s plnou odpovědností zapisujeme do této knihy jméno našeho narozeného dítěte a slibujeme z něj vychovat řádného, čestného občana naší obce a České republiky. Nyní žádám jednotlivé rodiče, aby svým podpisem potvrdili, že slib přijímají a splní. Přeji vám, abyste byli zdravé, krásné a šťastné. Přeji vašim rodinám, aby dny vašeho života byly slunné a plné pohody. Milí rodiče, hosté, děkuji vám všem za účast na dnešním slavnostním obřadu. Yeah.